Tak toto je ukrajinská eurodálnice. Stará dobrá kočičí hlava. Rychlost na tachometru. Rychlost na tachometru celý 20. Řidič je z toho jednoznačně rozladěn. Někteří jsou prospací a někteří se snaží přežít. Toto je dálniční známka, která tady není potřeba. A ano, staví dobrý panel. Kočičí hlavu střídá silnice druhé generace, panel. Pán se strkl. Ano, místní drak silnic. Zde platí právo silnic. Ježišmarja. Já bych to ráda držela rovně tu kameru, ale to nejde. Tak hlásím se 70 eur. Za chvíli to zatoč doprava. Jasně. Tak to jsou rigory. Já věděla, že jdu za dobrodružstvím. Ale že v tak velikým. To je ten zážitkový pobyt. Ježišmarja, to nejde držet rovně. To asi oběť. To je eurodálnice, ale tady ještě nezačali stavět. To normálně, to kdybych nezažila, tak neuvěřím. Co spíš? Ne. Co? Co tady stojí? Akorát neuvidíme. Vidíme. Jo? Ty vole, mají zelená a to odpočítává. Jo, sekundy, no. To je u nás. To nedělá. U nás draží to Ale je. džungle, dívej.